goed tijd mee gemaakt. Ježiši, kolikrát ti mám říkat, že zemi nejsou hlutí. Ty žlutý! Ne, ty žlutý!
kamaráti to máme. Ne, to jsem to viděl z tady ty hraješ Balkovan Baspen, ty. Ty jsi takový ticho. Pojď. Pojď. Pošláky. No. Dva. Já už jedu do druhého šasu. To není Bohemka. Já neříkám, že to za to dělá. Já říkám, že něco jiného, rozumíš? To je blbost, to se nikdy nestane. No, jsi Bartu. Kdo je Bartu? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Vyhrál tak jedině. Protože jako kdyby hrál v Olympii, tak to nic neříkám, protože ty vole, kdyby je rozsekal asi za 50 minut. No, tak Buzany by porazil, tak nevím, 18 minut. Kdo ti to dělal, prosím tě? Ten černou chvíli. Ta jamba. Nech to vypadalo, neměl by vůbec šanci. Mě bolí hlava z toho světla. Ty vole, tak toho z toho světla. Ale tak kdyby... Ty vole, ne, ty vole, ten balónek by se nehodil ani do břicha. Mamo, vidíš, že zápasím? Ona ani vůbec nechodí do školy, ty vole, nejsem bubičič. Protože musím si vezmout bulharskou papíru, ty vole. Ten lidi. Chodil jsem a on říkal, že ty vole, ty nejsem vůbec chodil. Ty to nejdeš tak si. Tak klíde, tak je promě. Jo, klíde. Promě. Tak ti taky chci. Ty říkám, že Kamo, ale tady jsem včera měl krátku. Jo,
jasně. Mářek. No problém. Já mám říkat, že hrajou pětkou. Čtyrkou. Jako poločasy, tak to je dva. A jako balónem hrajou pětku. A prezidentka to má čtyřka. No, nechci to.
do špety nebo šest. Jo, jasně. Ještě 3 roky je to škola. Se snaž to trhát, je to neskutečný. Já nechci. Teď přestaň mi říkat pičko. Tak ti přestaň taky. Já už říct něco. Ticho. Ještě 10, tak dělej si 10 minut. No, ale si já nevím to ne. Dáme taky ještě jednu minutu. Já chci, aby dal, hele, uděláme se, jestli to bude vyrovnaný, nebo kdo dá do vyrovnaný. Vyrovnaný. Vlastně slyšíš nebo co? Říkal vyrovnaný. To byla chyba. To byla chyba, teď já se dají do. Možná, jo. Ale jak ten brankář dělal tu chybu. Já mám. Maria! Jakýho Maria zase? On dále. Kartička na fotbalu. Maria. Mario má něco pít? Jo, toho mám. Ty nem, ty kolik jich máš? Já toho taky mám. Kolik jich máš? Pět? Já jich mám nejde přes 100. Ne, nejde 80 takhle. Já mám přes 8 tisíc kartiček. Jo, právě, přes 5 tisíc. No jasně, jo. Tak je přineste mi. Tak dobře, jak si přeje. A jsem v jednom boxu. Já jsem si objednal víc boxu. Se objednal asi 15 boxu. Víš vůbec, kolik v jednom boxu bude kartiček? Je 145. Mario, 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 tak měl bych se umít, to by bylo pro tebe lepší. Aspoň by si nikdo nemyslel, že jsi. Já se nebudu, že by to nevadí. Ne, jako já dneska jsem nehrál, ale jinak nešel vůbec. Jako jinak jsem úplně bílý. Hele, vsadíme na to, že ten, kdo vsadí na to, že na, jak si to máme, že vyhlupí. Olympiáda vyhlupí. Doufám, že olympiáda vyhlupí. Vsadíme. A kdo vsadí? Prosím. Pozor, pozor.
Ja,
Necháme ještě jeden útok. No, vidíš, to je Oh.
Dobro, dobro, dobro. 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 Dobro.
Je vidět, že jsi správný trenér byl. Hey, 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 hey
normálně šli narychlo nahoru celkem.
Thank you.
Okay.
hungry. I don't know. What's his name? Ronnie. I don't like dogs. Came to see someone.